Dnes je mi ctí přivítat v našem pořadu starostu města Kralupy nad Vltavou Marka Čekmana. Dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, máme před komunálními volbami, emoce stoupají. Cítíte to a jak se máte v tuto chvíli? Samozřejmě to cítím, vidím to i od kolegů, kteří jsou na kandidátkách a musím říct, že se cítím hrozně spokojeně, že se mě to netýká. To znamená, že vy už znovu nekandidujete, můžete ne, říct? Ne, já opravdu kandidovat nechci. Za prvé, už mám nějaký věk, takže si myslím, že by si ho každý měl už pak užívat a ne dělat teda v podstatě dokovat, co jde, protože jak dlouho člověk ví, že na tom světě ještě bude. Nebudu pesimista, ale bohužel je to tak, když vidím, jak umírají moji kamarádi v letech mých a ještě mladších možná, tak to není příjemný. No a za druhý, jsem sice zpočátku kolegům ze STANu teda nabízel, pokud budou chtít mé hlasy, protože si myslím, že bych nějaké hlasy přinesl, tak bych někde vzadu na kandidáce mohl být. Nepřišli, že by měli zájem, takže jsem ukončil moji snahu dál kandidovat. A je to tedy pro vás spíše úleva, nebo už teď se vám stýská po některých věcech? Tak musím říct, že mi chvilku trvalo samozřejmě, když jsem se s tím jakoby popasoval, srovnal, protože to dělám poměrně dlouho, takže ten zvyk přece jenom tady nějaký byl, ale musím říct, že postupem času se s tím srovnávám a myslím, že už jsem s tím víceméně vyrovnán. Když bychom si měli tedy shrnout, co vlastně všechno na svých bedrech starosta nese, tak pojďte to tak nějak jako jenom, no tak pojďme to shrnout. Přeci jenom je to... člověk si myslí, že chodíte jenom po náměstí a usmíváte tak, se na lidi. No, tak... Já nevím, jak který starosta to má na tom úřadě, jak zařízený, ale já jestli svoji ochotou a vstřícností, tak prostě za mnou úředníci chodí s každými problémy se radit. Takže já jsem na to zvyklý a mě to nevadí. Já jsem naopak rád, že třeba někdo chce slyšet můj názor. A člověk může do toho chodu úřadu a i do těch výstupů vznášet svoje myšlenky a poznatky. Už jenom z toho, že jsem rodilý Kralupák a ty Kralupy opravdu znám jako dopodrobna. Takže když přijde pan kolega a děláme vyjádření k nějakým akcím ve městě, tak já prostě vím, která to je ulice, který to je barák, možná i kdo v tom baráku bydlí. Takže je to pro mě v podstatě jednodušší tohleto a to dělám rád. Jo. Takže samozřejmě pak jsou k tomu. A to jsem až tak úplně zpočátku teda si neuvědomoval, co teda můj předchůdce, pan Holeček, senátor Holeček, jako musel všechno, protože je to o tom, aby se v podstatě na každé akci ten starosta objevil. Není to o tom, aby byl vidět v televizi a tak, ale že si myslím, že ty občané to očekávají, že se na akcích starosta objeví a pozdraví je a popřeje jim vše nejlepší a tak. Takže to si myslím, že takový byl moje filozofie. Ale není to jenom o tom, že se tedy chodíte ukazovat. Ne, pojďte jenom samozřejmě. No právě, ale já bych samozřejmě, rád, samozřejmě, aby to zaznělo. Kdybych vám řekl, já nevím, kolik set podpisů vlastně tady týdně já udělám vlastně, protože každá listina vlastně, která jde z úřadu v podstatě, mimo teda státní zprávu, musí být mnou podepsaná, že jo, takže a to není jenom můj podepsaná, já zase nejsem takový typ, abych teda to bezmyšlenkovitě podepsal, prostě aspoň musím vidět, co v té listině je, že jo? A pokud to nevím, tak se na to musím zeptat. Já těžko se tady vysvětluje, co všechno patří do starosty. Samozřejmě příprava rad města, zastupitelstev, takový ty příjemnější věci, udávání. Nevím, teď zrovna ještě. Tak kdo bude chtít, těžko tak si... Ano, určitě, těžko lze každý den jako komentovat, co kdo. Jasně. Tak kdo bude mít zájem, ono se to dá zjistit. Já jsem chtěl jenom od vás slyšet, co tedy pro vás je to nejpodstatnější. A kdybyste přece měl připomenout nějaký úspěch, na který jste skutečně hrdý, co se podařilo pod vaším vedením, tak co by to bylo? No já, když jsme poprvé kandidovali do zastupitelstva, což je už... Nejenom těch 12 let, co jsem byl místostarosta a starosta, ale předtím si myslím, že ještě minimálně dvě období jsem byl v zastupitelstvu. A my jsme do zastupitelstva tenkrát šli s tím, že chceme řešit centrum města. Protože před těmi skoro 20 lety vlastně centrum města byly pivovar, mlýn a to fungovalo tenkrát vlastně. Že jo. Postupem teda to upadlo všechno a to centrum bylo mrtvý. Nikdo tam v podstatě nebydlí, náměstí ošklivý.
centrum v podstatě žádný. Že? Takže to byla taková naše myšlenka. No. A myslím si, že v podstatě až na jednu akci, která teda ještě nás čeká dodělat ulici Husovu a Jungmanovu, tak se to podařilo. Trvalo to opravdu dlouho, protože to nebylo jednoduché. Naše myšlenky tenkrát bylo, že na všechno budou dotace a všechno se bude moct udělat z dotací a zrekonstruovat. Jsme byli takový dost velký idealisti. I když se pak samozřejmě nějaké dotace podařilo sehnat, ale zdaleka ne teda v celkových částkách, takže i město do toho muselo investovat. No. Teď doufám, že se ještě podaří poslední dvě akce, to znamená rekonstrukce budovy pivovaru a dostavba toho bloku tím soukromým investorem, kde by teda měly vzniknout byty a v přízemí nějaké prodejní prostory. To se tady bavíme o jak vzdálené budoucnosti? Tak na pivovar bychom měli teď koncem září dostat kompletní projektovou dokumentaci a máme připravené výběrové řízení. Trošku nás tam tlačí čas, protože město obdrželo dotaci ve výši 50 milionů na rekonstrukci toho brownfieldu v podstatě. A máme tam termíny, že musíme do konce září vyhlásit výběrové řízení a do konce roku podepsat smlouvu s dodavatelem. Tak to bychom měli tedy centrum města. Jsou nějaké projekty, které stojí nebo se nedaří je posouvat kupředu, nebo prostě zkrátka něco, co se nepodařilo realizovat? Tak určitě, určitě. Tak já bych hlavně řekl, teda, i když to nezávisí až tak úplně na městě, ale je to obchvat Kralup. Nebo jestli přímo obchvat Kralup, je to propojení dálnic D7 a D8. Bohužel, i když už se kompletně je zpracována projektová dokumentace na tu jednu etapu, která řeší obchvat Kralup, tak zase se nám do toho nabourali občanská sdružení a táhne se to. Takže tam já doufám, že to přece jenom nějakým způsobem dopadne a bude to teda i na nové vedení, aby to i nadále podporovali. Nic lepšího pro to udělat nemůžeme. Jo? Můžeme to podporovat a snažit se lobovat na kraji parlamentu, pan senátor, já nevím, všude, protože jako každý průjezd městem, víte, kolik těch průjezdů se řešilo, Plzeň a já nevím, to všechno, odnáší to ty občané. Jo? Exhalace, hluk. No, co vlastně jde těm občanským sdružením, jestli se můžu zeptat, ty hlavní argumenty teda zaznívají, jaké? Pojďme. Je to občanské družení Kamik z Velkých Přílep, že jeden ze sjezdů toho obchvatu by měl jít kolem jejich rodinných domů. Že průjezd Velkými Přílepy bude pořád těch tisíce aut, to jim nevadí, ale kolem jejich domů by měl být jeden ze sjezdů z toho obchvatu a to prostě je špatný podle nich. No. Takže já nechci kritizovat, určitě k tomu nějaký důvody mají, ale samozřejmě ty naše důvody si myslím, že jsou daleko, daleko podstatnější a hlavně se to dotýká daleko více lidí. Takže tenhle míček už přepinknete následovníkovi. Určitě, ale říkám, můžeme jedině se snažit a znova to jenom propagovat a na tom kraji trošičku se tlačit, protože to by měl stavět kraj, to není akce ŘSD. Měl by to stavit krajský úřad. Samozřejmě krajský úřad bude čekat na dotaci od státu. Takže i k tomu státu je tam potřeba trošičku nějaký lobismus určitě, aby byl. Co se dál nepodařilo? Tak jsou určitě nějaké věci. Třeba dlouho se nám nedaří zrekonstruovat Seifertův park v Lobečku. Je to hodně peněz. Snažili jsme se tam o nějaké dotace. Ty tam nevyšly. Tak teď děláme nový projekt. Takže doufejme, že nám doba, která nebude jednoduchá, to dovolí v následujících letech udělat. Protože třeba na rok příští vůbec nemáme tušení, jestli se nějaké investice podaří udělat nebo nepodaří udělat, protože ty energie, které budou stát ty těžké miliony, jestli opravdu nám dovolí něco, nějaké akce postavit nebo opravit. Hovoříte o těžkých časech. Tedy ten následovník, když byste to měl nějak velmi jednoduše zhodnotit, s čím se bude muset popasovat vlastně? Tak samozřejmě bude muset popasovat s přípravou a schválením rozpočtu města. To bude první krok, který teda ty následovníky naše bude trápit a budou se s tím muset srovnat, protože ty náklady se dotknou chodu celého města. Není to jenom městský úřad, ale jsou to příspěvkové organizace, jsou to školy, školky,
V podstatě veškeré organizace, které jsou městem teda řízeny a dotovány. Říkal jste, že na projektech stále pracujete. Určitě. Hrozí ale, že tedy se třeba zastaví rozvoj města na nějaký čas? Tak samozřejmě jsou akce, které už máme třeba potvrzené dotací. Jsou akce, které teda připravujeme a doufáme, že se podaří nějakou dotaci na to získat. Ale my jsme doposud měli na investice v rozpočtu zhruba kolem 80 milionů z našich peněz. Ale pokud energie se dostanou do takových částek, o kterých se hovoří, tak nám třeba zbyde těch milionů jenom 10-15. A co s tím uděláte? Opravíte nějakou silnici, opravíte nějaký chodník? Nedá se to s tímto tolik udělat. A hlavní nutné investice, tedy kromě obchvatu, jsou jaké? Hlavní nutné investice, tak chybí nám ještě rekonstrukce elektroinstalace a kuchyně v jedné škole. Máme v plánu, to je taková spíš nastavba, výstavbu nové sportovní haly. Bude otázka samozřejmě, v kterém roce se to podaří. Hlavní investice. Potřebovali bychom zrekonstruovat část horkovodů, které bohužel jsou v majetku města, jsou to sekundární horkovody, které jsou na cukrovaru a byly postiženy dvakrát povodní a ty izolace už jsou tam v takovém stavu, že je nutné to zrekonstruovat. Samozřejmě máme tady komunikace, které by bylo potřeba opravit, chodníky, veřejná zeleň nás stojí neustále víc a víc peněz, že jo, protože se ta zeleň jakoby rozšiřuje, třeba i některá starší se likviduje, ale určitě to není, že by nebyla nahrazena novou. A o tu novou zeleň je potřeba se stále více starat, protože tepla jsou čím dál tím větší a to znamená, že každý ten strom se v podstatě musí zalévat. Máme u spoustu stromů, máme ty vaky na vodu, že jo, a jako obsáhnout je není otázka jednoho, dvou dnů, že jo. A stojí to i peníze samozřejmě. A lidi hlavně, kteří nejsou. Takže určitě těch plánů v tom městě je dost. Když se tak tím městem projdete, přeci jenom i když vidíte do všech těch problémů a víte, co jako je ještě před tím městem, co se vám tady nejvíc líbí a na co jste pyšný? aby to neznělo, že se chci něčím chlubit, chraň pánbu, to ne, ale tak určitě to centrum města je hezké a hlavně to slyšíte od lidí, kteří tady třeba nebydlejí a přijedou po delší době se podívat, co se děje v Kralupech a jsou opravdu teda překvapeni, kam se to město posunulo. A přesto je něco, co ještě zebe, když procházíte a víte, že tohle tak ještě určitě, teda je třeba určitě jsou věci, že jo, ale já teď zrovna až tak nenapadá mě na nějaké komunikace samozřejmě. Potřebovali bychom postavit novou školu, protože naše kapacity ve školách jsou teda téměř vyčerpány. Navíc v současné době, kdy jsme museli teda umístit do škol kolem 100-110 ukrajinských dětí, tak jsme opravdu na maximálních kapacitách. Jo, školek samozřejmě taky, ale tam jsme kapacitou teda našich dětí. Tam jsme v podstatě neumístili téměř žádné ukrajinské dítě, protože tu kapacitu opravdu nemáme. Takže to je další výzva pro moje nástupce, aby se tímto zabývali. Tak pojďme se rozloučit tím, že byste tedy mohli něco vzkázat Kralupským. Co jim přejete do budoucna? No, co jim přeju? Aby teda se už neopakovaly takové doby, co já jsem si za poslední 4 roky musel prožít, to znamená covidové situace, protože aby děti nemohly chodit do školy a řešili to online výukou. Aby jsme museli nosit roušky, očkování, já nevím co všechno vlastně, to bych nerad a přál teda těm občanům, aby už se teda nám nevrátilo, aspoň v takové míře, já si myslím, že se to úplně nezbavíme, ale aby jsme se s tím naučili žít a nebylo to tak nebezpečné. Samozřejmě, aby všichni měli práci, aby všichni měli na to, aby teda mohli platit své závazky, to znamená nájmy, energie, aby inflace nás nezahltila tolik, teda, že ta životní úroveň půjde o tolik níž. Protože jsme si zvykli na nějaký standard a vždycky víte, že zvykat si na něco horšího je vždycky problém. Vždycky se líp zvyká na to lepší, než se vracet k tomu horšímu. Takže tohle bych při těm občanům přál. A co dodat dál, tak svoji reprezentaci samozřejmě na úřadě si zvolej, tak aby měli šťastnou ruku
při volbě. A samozřejmě já z mýho pohledu je nejdůležitější zdraví. Tak já jsem rád, že jste k nám přišel. Děkuji. Já děkuji. A s vámi na viděnou zase příště.